Až tam pustíme tu aktivitu, kterou jsem pro vás připravila, na opakování o sluní kruzích, tak si ke každé té aktivitě řekneme, co budete dělat. Ano, můžete pracovat všichni najednou, nebo budete se střídat, prostě tak, jak, aby jsme tu aktivitu prostě zvládli celou. Ano? Třídíte věty tázací a oznamovací. Tak. Dobře. Teď se podíváme na multiple choice, kde budete vybírat správnou odpověď. Ano? O, přečti. Rozkazovací nebo koupil jsem si lístek do kina. Tak, teď přemýšlej, jaký druh věty to je. No, tak tam dávej. Tak, dobře. Tak, přečti, Andriko. Budeš odpoledne doma. Tak, dávej. Tak, pořádně. Sedlíku, přečti další větu. Vyhraj první místo. Tak, jaká je to věta? Takže máme základní čtyři druhy. Máme věty. Co končíme? Tečko. Tázací, otazníkem, rozkazovací, vykřičníkem nebo tečko. Jak se komu líbila práce s tím zařízením? Tak povídejte. Postupně, jeden po druhém. A proč? Jak tam přetahuje, tady ty věty, jak tam přetahuješ. Mně se líbilo úplně ze stejný. Mně se to líbilo, protože já jsem to dělal úplně poprvé a mě to prostě bavilo. Mně se úplně všechno líbilo. A proč úplně všechno? Jak vás ta hodina bavila? Hezky. Jako obyčejně nebo víc? Víc. A proč?